Program na ochranu kulturních památek běží už druhým rokem a zámečtí hasiči se zatím zúčastnili dvou stáží u francouzských kolegů. Obě proběhly v Kolmaru v departmánu Horní Rýn, kde v muzeu Unterlinden viděli program v praxi. Každá dvojice vyfasovala plán určitýho prostoru a měli jsme vlastně možnost ukázat, jak bychom podle toho jejich plánu postupovali. Dostanou takový krabice, v tom jsou klíče a takový, a oni už ví, jak to mají demontovat. Oni se rozdělí a všechno demontují a odnáší to pryč. Hasiči se kvůli spolupráci naučili během 4 měsíců základní francouzská slovíčka. Jejich alsaští kolegové se na oplátku učí česky. Jsou pak schopni se domluvit i bez tlumočníka a mohou se prakticky zapojit do služby. Co z našeho pohledu se zdá, že je ohromadu taková hrozně lidská. Hodně se k sobě ty hasiči chovají slušně, jednak tam slouží i ženy. Program na ochranu památek je hodnocený jako jeden ze 3 nejúspěšnějších v celém projektu a spokojení jsou i sami hasiči. Chystejí se proto další stáže. Rádi bychom je vzali na oslavu státního svátku 14. července. Dále potom plánujeme cestu do Lucemburska, kde se na tomto projektu také pracuje na programu ochrana památek a konkrétně se to bude týkat zámku v Janden. Desítka programů je součástí širšího mezinárodního projektu spolupráce českých, francouzských a lucemburských hasičů v nejrůznějších oblastech. U jeho zrodu stála myšlenka navázat spolupráci i na nejnižší úrovni. Navázat kontakt a dostat do přímého styku přímo ty zasahující hasiče, protože spolupráce většinou na úrovni státu, úrovni ministerstev a generální ředitelství probíhá velice dobře. Hasiči se snaží přenést zahraniční zkušenosti do Česka. Ti pražští už pracují na přípravě plánu evakuace pro Pražský hrad. Zámečtí hasiči vedou v současnosti jednání o spolupráci s muzeem knihy.